Dobrý den, rád bych vám ukázal, jak si připravit vietnamskou polévku pho. Je to samozřejmě asi tak jako česká bramboračka. Každá vietnamská rodina má svůj nějaký vlastní recept na tady tu polívku. Ten recept, který vám ukážu, abych zachoval co nejvíc autentický, tak jsem při svojí cestě do Hanoje šel do školy vaření, kde jsem se tu polévku učil. Takže to, co teďko uvidíme, tak já doufám, že bude jedna z těch nejlepších polévek, jaký si kdy v životě připravíte, protože si myslím, že ten recept je opravdu skvělý. Pustíme se do toho. Jako první si musíme samozřejmě založit ten vývar. Připravíme si polévku hovězí, což je docela sranda, protože hned uvidíte, že tam budu kromě hovězího dávat ještě i vepřové nožičky. Já tady mám hovězí kosti, které se dobře omejou a potom se v troubě pečou při 200 stupních zhruba 20 až 25 minut. Vložím hned na začátku do toho vývaru. Tady mám vepřové nožičky, které se pekly společně s těmi kostmi a vkládám také do toho vývaru hned na začátku. Přivedu do varu, pokud je tam nějaká pěna, tak tu pěnu seberu naběračkou. Přidáme i zeleninu, celer, mrkev, petržel a cibuli. Protože ty kosti na sobě nemají moc masa, vaří se to dlouho, takže to maso je potom takový neúplně použitelný, tak do polévky ještě přidáváme hovězí hrudí. Takže přivedeme do varu, sbíráme tu pěnu a třeba po takové půl hodině toho vaření přidáme hovězí hrudí a vaříme do měka. To hovězí hrudí potom z toho vývaru vyjmeme a celý ten vývar se vaří takových 6 až 8 hodin, takže za hezkého mírného tažení táhneme ten vývar, zhruba po 2 hodinách bude měkké, vyndáme ho ven, necháme ho trochu prochladnout, ideálně ho zatížíte mezi dva třeba pečící plechy. Já jsem dostal doporučení, že aby to hrudí bylo opravdu nakrájené na tenké plátky, jako třeba slanina, tak je dobré ho před tím porcováním ještě zamrazit. Potom se nakrájí na tenké plátky a vkládá se potom následně zpátky do té hotové polévky. Co je teď potřeba určitě udělat, je dát si na čas, dobře uvařit maso, počkat, až se nám uvaří ten vývar. On bude potom na konci hezky zlatavý. Ta zlatavá barva samozřejmě pochází z těch orestovaných kostí. A jak budeme pokračovat, tak to vám ukážu v další části tady toho videa. Přátelé, my už jsme teď ve fázi, že máme hotový scezený vývar, mám i připravené maso a teď přijde ta poslední fáze, samozřejmě dokončení té polévky. Na dochucení toho vývaru použijeme čerstvý zázvor a šalotku, který já tady takhle přímo nad ohněm ještě opeču. Získá to takové kouřové aroma. Nemusíte se bát, když se vám to spálí. Já tady mám potom připravenou misku se studenou vodou, do kterého šalotku i zázvor přemístím. Já tady tu plotínku teďko trošku stáhnu, postavím na ní tady tu malou pánvičku. Zázvor a šalotka přijde do té vody. Tu vrchní vrstvu takhle oloupu, celkově to spálené přijde pryč, to samé u toho zázvoru. Přesto všechno, že jsem to takhle omyl, tak když k tomu čuchnu, tak je to tam krásně cítit. Na tady tu rozehřátou pánvičku dám trochu oleje. Na oleji orestuji koření. Já tady mám koření, který jsem pro vás opravdu přivezl z Vietnamu. Bude to z kořice, tady to je badián. A kardamon. Kardamony, aspoň teda co já vím, tak známe dva. Je to jeden tady ten větší, ten se používá hlavně hodně v té vietnamské kuchyni, anebo potom ještě známe takový ten zelený, který se používá z mýho pohledu nejvíc v indické kuchyni. Koření takhle orestujeme, necháme ho spěnit a přidáme i ten zázvor a tu šalotku. Zatímco se mi tady ten základ restuje, to koření už krásně voní. Díky tomu, že tam to koření přidáme takhle ke konci a že se orestuje, tak získáme takovéto typické aroma polévky pho, což je právě pro mě aspoň nejvíc je to ta skořice s tím badiánem. Já tady mám ještě rybí omáčku, kterou lehce naředím tím vývarem a tady to přileju potom pod to koření. Podleju. Nechám jenom velice krátce probublat a tak, jak to mám teď od té pánvy, tady ten základ můžu přidat k tomu vývaru. Jak jsem se dozvěděl v hanojské škole vaření, tak nejlepší pro tu polévku je, když se to koření a speciálně ta rybí omáčka přidává až ke konci, těsně předtím, než se servíruje. Necháme ještě krátce probublat a mezi tím už si můžeme chystat tu misku na servírování polévky. Samozřejmě do misky, do té polévky patří rýžové nudle. Ty mám tady už předvařené, těsně před servisem je ještě ohřeju. Mám tady vroucí vodu. Nudle vycedíme. Necháme dobře okapat a dáme rozumnou porci do misky. Na ty vroucí nudle umístíme to předvařené hovězí hrudí.
Já tady mám ještě plátky hovězí svíčkové, které můžeme krátce povařit v tom vývaru. Pokud tu svíčkovou nakrájíme na hodně tenko a přilijeme vroucím vývarem, tak z mé zkušenosti vím, že by se dala ta svíčková do té polévky dát klidně i zasyrovat, pokud byste chtěli. Tak, tady máme to maso, takže máme jak dlouze vařené, tak i krátce zatažené maso v té naší polévce. Určitě chci tu polévku doplnit o výhonky, můžou být třeba sojové anebo mungo, čerstvou cibuli a samozřejmě bylinky. Mám tady asijskou bazalku, mám tady koriandr, ještě trošku cibulky, kterou si nechám tady stranou. No a teď jsem samozřejmě už dospěl do té fáze, výhonku není nikdy dost, kdy polévku podlijeme vývarem. Takže máme krásný zlatavý vývar. Jedno z největších překvapení, které mě čekalo na cestě do Vietnamu, bylo to, jak velký výběr polévek se podával již na snídani. Cibulka. A aby servis polévky byl kompletní, tak tady pro vás ještě mám dressing, který jsme si ukázali už v našem jiném triku kulinářské akademie. V rychlosti skládá se z rybí omáčky, rýžového octa, cukru, česneku, chili. Potom samozřejmě limetku. No a kdyby někdo chtěl, tak si může přidat ještě chili. V Hanoji by k tomu chili dostal ještě nůžky, aby si mohl nakrájet. Tak já vám děkuju za pozornost. Doufám, že tady ten recept vyzkoušíte. Z mýho pohledu se jedná o jeden z nejlepších vývarů na světě. Ještě jednou díky a přeju vám hodně úspěchu při vaření. Dobrou chuť.